Hrálo se to dlouho, takže jsem hrozně rád, že to takhle dopadlo a moc si toho vážím. Chtěl bych hlavně poděkovat i Jirkovi Millerovi, že tady zůstal 3 dny a že to vyšlo. Očekávám o to, doufám, že navážu na teďka na ten podzim, co jsem měl třeba v Liberci a určitě bych chtěl takhle pokračovat a pomoct Baníku brankama hlavně. Vím, že tu je super parta a budu se snažit do ní zapadnout, protože si myslím, že jsem hodně kamarádský a mám rád srandu a doufám, že mě kluci vezmou, tak abych zapadl. Tak samozřejmě jsme rádi, že to jednání dopadlo, protože nebyly jednoduchá, byly dlouhé, měli jsme o ně už dlouhodobý zájem a si myslím, že přichází komplexní ofenzivní hráč, který poslední roky dokazoval velkou kvalitu a samozřejmě nejenom pro kvalitu v defenzivě, ofenzivě, góly, asistence, prostě je to hráč, který chce vyhrávat a takového hráče my jsme potřebovali, vítáme ho, věříme, že co nejdřív zapadne a že nám zase pomůže k té cestě o krok dál. Přivítání bylo super a myslím, že to bude ještě každým dnem lepší. Trénink byl předzápasový, byl docela ostrý. Ono to dobře asi, že před zápasem jsou ostřejší tréninky, než aby bylo nějaké vyprdění, aby se to trošku rozdechalo. A po té cestě mám to trošku plný kecky, mám těžké nohy, no, tak snad se zítra bude už lepší. No tak stále jsme o něj, protože vidíme, že ta útočná síla asi s tím, že třeba odešel Damedio, který dal 6 branek, tak je asi trošku oslabená. A i ty zápasy nám zatím ukázaly, že ty útočníci třeba jsou unavení a nejsou v takové pohodě, aby ty góly dávali. Takže od Romana neříkám, že musí dávat hned góly, ale čekáme od něj, jakoby znám ho, že jo, tak vím, že je to takový správný rváč na hřišti a dokáže jakoby i trošku třeba ovlivnit ty svý spoluhráče a do koncovky se tlačí. A má velmi dobrou kopací techniku i s tím somatotypem, který má, tak nám trošku pomůže, doufám, i při standardních situacích. Takže to jsou všechno věci, kvůli kterým jsme chtěli vyslyšet.